Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze City Skylines. Hnedka na úvod jeden rest, protože jsem už v několika epizodách zapomněl postavit obchůdek. Tak ho někam prdneme. No, kam ho ale prdneme? třeba k nádraží? Tady k nádraží ho prdneme. Dotyčný si neřekl kam, tak ho dáme tady k nádraží. Chtěl takový ten malinký jeden obchůdek, tak ho zkusíme dát sem. Uvidíme, zdali se postaví na 1x1 a pak ho ještě pojmenujeme. Necháme ho teda zatím. Uvidíme. Nejsem si jistý, jestli se na jednom čtverečku, jestli to náhodou nemusí být 2x1 nebo tak něco. No, ale co jsme minule nestihli a musíme stihnout a musíme udělat, je to nádraží, že jo? Tady proudí lidi, ale tady nějak skáčou ty lidi. Teda to bylo fakt divný, jak tady skákali dolů. Musíme teda zajistit dopravu autobusovou směrem k nádraží. Tady jsou policajti, nebo co se tam děje? Co se tam děje? Teď jsme to otevřeli a už ještě tam se nějaký problém. Kolik lidí přijelo? 44, no to není špatný, lepší než metro samozřejmě. Ale s tímhle teda, jak jsme tohle otevřeli, tak možná můžeme zrušit metro, protože metro je teďka v současné chvíli na dvě věci, že? Autobus. Teď, kam uděláme autobus? Hele, autobus uděláme tak, že pojede přes tyhle ty... Protože spousta lidí jde, jak si můžeme všimnout, za prací... Semhle. No a nebude na autobus nikam semhle. To se ještě uvidí. Každopádně tady uděláme teda dvě, tři zastávky. Dvě asi stačí. A uděláme zastávky tady nějaký. A uděláme zastávku hnedka tady. Takže... Akorát já jsem ve vlacích, takže to nepůjde. A tady uděláme zastávku... Nebo uděláme na druhé straně zastávku, protože tady teda, já chci, aby to jelo takhle, jo, dobře, tak. Uděláme zastávečku. Tady. To pojede zase přes kruháč, ten. No bohužel no, co se dá dělat. Další zastávečka by mohla být tady. No, nebudem to nějak hrotit zbytečně tady tu trasu, protože... No jo, jenže já tady mám tak debilně udělaný silnici, že to prostě jinak nepůjde. A tak to objede, on to objede celý takhle, jasně, už to vidím. Tady. A teď je ta otázka, jestli to dělat takhle ještě větší, anebo se na to vykašlat. Asi se na to vykašleme. Ne, nevykašleme. No, nebo jo. Já to můžu vzít tudy má. Což. Vzít to tudy má, nebo to nevzít tudy má. Zase chci pobrat co nejvíc lidí, že jo? Tak, to vezmeme. Tak. Pár lidí je teda šťastných. Tam už to dávat nebudeme. Tady uděláme ještě zastávku, jako z nějakého teda záhadného důvodu, ale uděláme ji tam. Tak, linka dokončená. Teďka můžeme tady změnit teda barvu. Co já vůbec ještě nemám za barvu? Nějakou... Takovou růžovou, takovouhle. Dobře. 9 zastávek.
6 autobusů tam pojede, 7 autobusů. 7 autobusů vyjelo, růžový autobusy. Se teda líbí, že tady ty autobusy, a oni teda mají normální dveře, ale už jsem chtěl říct, že to vypadá jak nějaký jako linkový autobus. Nějaký takový ten, jako, co jede na nějakých těch mezistátních trasách, ale nakonec tady chrochtaj ty prasata. To bychom mohli taky ještě jako oddělit tady stromama, že jo. Aby to nebylo takový úplně... Ještě bychom tam mohli dát třeba nějaký... zamíchat do toho... Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. To jsou lesy. Dobrý. Ale musíme to prostě nějak taky zkrášlovat, to městečko, nemůže to být jenom takový šílený smotek budov. Máme strašně nízký, máme spokojenosti taková na prd. A mě by opravdu zajímalo, proč. 86, 75, no potřebujeme postavit spoustu kanceláří a spoustu obchodů. Já se ještě tady chci podívat, tady, jak nám fungují ty nádraží, kolik přepravil lidí, 309, 340, no to je superový. Tady co ten vláček, 130 lidí v něm jede, no to je luxus, to je prostě luxus. Oscar Lewis tady jde, další vláček, kolik převezl lidí, 19 jenom, no ty dva tam jsou možná zbytečně moc, ale to je jedno. No dobrá, my musíme nějakým způsobem ještě udělat tohlensto. Co jsem tady, jak jsem tady stavil? S trávníkem, dobře. Já jsem to tady chtěl takhle dokončit. Taková rozpracovaná tady. Tak. Aspoň je to takový... Jako co to vypadá? Ha. Jako úplně nic. No dobře. Semafory se tam postavily, tak je zase zrušíme. A hold, kanceláře. Ještě jsem se chtěl podívat na jednu věc. Jednak takhle. Máme půjčku, tak ji splatíme, máme spoustu peněz. Tady příjmy. Z kanceláří máme 2158. Jak jsou na tom? Level 1, level 2 a level 3 nic. Level 3, co potřebujeme na level 3 kanceláře? To by mě teda opravdu skutečně zajímalo. Ne, to jsou komerční zóny tohle, kde máme kanceláře, třeba tady byly kanceláře, že jo? Jo, a ty se teprve dostávají na level 2. Building needs to be covered by more services. Jo, no, takže ten můj způsob stavění, jakože budeme stavit prostě jenom zóny kancelářské a jenom zóny obchodní, samozřejmě není příliš vhodný. Ještě jsem si chtěl teda podívat, hluk je tady teda příšerný. Dobře, ale tady naštěstí v těch obytných oblastech, v těch hlavních, to je takový odzóněný, no tak to je fajn. Ale hasiči teda jsou všude pokrytí, ty ve prostřed to pokrývají všechno, policajti to taky pokrývají všechno, no to je krásný, co to je, to je vzduch, pollution, to je tady, toho se musíme zbavit, tam hnedka asi můžeme postavit tu čističku místo tohodle, můžeme postavit, jak funguje tohle z toho, 160 tisíc metrů krychlových a tohle 120 tisíc metrů krychlových. No tak
Ale zapauzujeme to, ať oni nemají zbytečně keci. A postavíme to takhle. A tady se nám přerušilo. No, přerušilo, ale ono je to automaticky spojený, takže tak. Tohle to by se teoreticky snad mělo vyčistit jakoby časem, to prostě se to odplaví, že jo, nikam. No. No, počkej, pollution, tady, tak. Začíná se to odplavovat, no, výborně. To je paráda, mohli bychom teda i zrušit tuhle tu. Teda tyhle ty dvě asi. Co? Tak. Jedna bude stačit? Spojilo se to? A já myslím, že se to spojilo asi, ne? Jo, vypadá, že se to spojilo. No paráda, paráda, paráda. Tak, už to teče, už to teče. Já mám takový pocit, že oni nejsou jakože samospásní, nebo že prostě jako to není úplně super čistý taky, ale bude to určitě milionkrát lepší. No je to skoro super čistý, tak to je super. A tohle to se možná taky měl přesunout někam jinam. Dát třeba sem úplně někam na kraj, no nevím, tady u toho zemědělství je to takový bych. A tady nám lidi chodí, ale tady to ještě takový upravíme. Tak. Tu cestičku. No, co můžeme... Hele, tady se nám nějak krade teda. Vysoký stupeň. Jo. Hele. No, tak... Tady máme pumpu. On má pocit, že nic jiného se nepostaví na tomhle plácku. Takže to má být Bibesova pumpa? Máme pumpa? Pumpa. Bibesova pumpa. tak jo. Tak to tady máš. Ne, že zkrachuješ. Dobrý. Tady budeme dokončovat někdy snad tuhle tu hrůzu. Zdá se mi, nebo ubylo aut díky tomu vlaku? Nevím, každopádně jsme zapomněli dodělat nádraží, teda tu autobusy i tady, že jo? No a myslím si, že ten nápad, vlastně jak mi bylo řečeno, že ten... To depo vlastně funguje, takže z toho ty autobusy výjíždějí, zajíždějí, tak toho asi budeme muset udělat tady takhle. Tak, možná by bylo lepší to udělat tady, ale zase tam by bylo spousta hluku, já to tam nechci dávat, to je jedno. To je jedno, nemá to elektřinu, jak to, že to nemá elektřinu, tam není jako nikde, no není no. To je hnusný, ale teda velebnosti, budeme tady muset udělat nějaký kanceláře. Já jsem chtěl vždycky udělat takhle, jakoby... Tak. A nechat tam veprostřed plácek. Tady jsem tu dělal kolik? 3? Ne, ty se tam postav. Tak, uvidíme, jak to bude. A
Jo, by se to mělo sem stavit hned, tak to urychlíme. Protože by se to mělo propojit, už se to propojilo. Už se to propojilo, to je krásný. A my hnedka tady začneme dělat tu. Hnedka začneme dělat linku. A začneme ji dělat zde. No problém je, že lidi, kteří vystoupí tady, nebudou mít jak přecházet. Ach. Tam uděláme nějaký ten nadchod nebo něco. Budeme muset. Myslím, že to vezmeme i kolem univerzity. Vezmeme to i tady. Vezmeme to tady. Tady kolem kanclu. A jo, je to vlastně jedno, oni pojedou tak jako tak dokola, že jo. Aha, no jo. A jak jí zrušit? Tak, já mám zastávku, tady mám zastávku. Tak, budiš. Opět ji změníme na černou, to je blbost. Křiklavě zelenou. Tak. To ještě nemáme. Dobře. Tak, všechno to tady nějak upgradeuje, což je úplně úžasný, ale zase opět to upgradeuje na na level 2 až. No a co jsem já chtěl udělat tady? Vždycky takhle je třeba tohle style. Tak. Já jsem to teda chtěl udělat trošku jinak, ale hold. Hold to jinak asi nepůjde. Ale není to úplně nejhorší. Super. Super, super, super. Ten mě štve, co mě ale na týhle na tomhle stavění tělen z těch keříků a blbostí teda štve je a stromů vlastně, že vždycky tím dalším kliknutím se vám vytvoří úplně jiný strom, což jako chápu, když dělám v obrovské množství nějakou, jakoby zalesňuju tu oblast nebo něco takového, jo. Co jako chápu. Ale pokud dělám něco takového, jako že chci fakt mít přesně ty věci postavený, tak mě opravdu moc nebere fakt, že každým kliknutím se mi to změní, že jo, když to chci mít třeba kolikrát symetrický. No. Ale s tím teda asi jako nic neudělám, no. No. Já ještě se radši ujistím, teď si nepamatuju, jestli jsem náhodou něco nestavil, tak všude odstraníme ze světla. jak je na tom to naše skvělý nádraží? Kolik přepravuje? 310 pasažérů. Tady jede zrovna 149.
jak jsme na tom tady, kde to máme, tady to máme, tady čeká teda taky ranec lidí, to je super, autobusová zastávka je plná, no to je krásný. A co teď a co potom? Udělali jsme toho zase celkem dost. Já potřebuji tak nějak teďka vymyslet. Už tady nám někdo umírá. To je úplně vyupgradeovaný tohle, to je super. Mrtvej člověk. Bude muset teda vyřešit tady asi problém. No zatím ne, zatím je to v pohodě. Zatím nás to nějak netrápí. Myslím, že ale můžeme už. To je v odpadu? Ne, to není v odpadu. Já myslel jako krematorium. No, jo, to je ve zdraví. V odpadu to nebude. OK. Krematorium můžeme, dobře. To je jedna věc. Druhá věc, co já mám, jsou tyhle ty věci. Fotbalové hřiště, tenisové kurty, to co tady bylo, a plavečák. Někam to musíme dát, hele. Už tady to je fakt hrozný, tady nic není. Tady jsme na to mysleli, jo, koukejte na to, tady jsme na to mysleli, to je krásný, ale tady nic není. Co kdybychom tam udělali tenisové kurty? Fotbalovej, hele, uděláme tam fotbalové hřiště, ono se nám tam vleze. Kolik stojí? 8000. Je tady někde jakoby, to jsme si myslím, že říkali minule, jestli je někde je jakoby řečený, jak moc ta daná věc přidává spokojenost. Asi není, co nikde. Tohle tak to tady postavíme, no. Boom, pizzo, boom ho, prázdgo. A uprostřed města je fotbalové hřiště, což jako není, si myslím, nic zvláštního, ne? Takový malý, vesnický, ale je. A snad tady lidi budou hrát fotbal. Počkejte, to není ono, že jo? Ne, to není ono. Tohle je ono. Jo. No, ono se to zvedlo jenom tak nějak jakože málo. Tak to uděláme ještě tady, bychom udělali zahradu, bazén tady už. Wow, bazén nám chybí jenom jeden tak, kousíček, a to není fér. Kde uděláme bazén? Tady uděláme bazén. Někde, no tady jsme zase, ale já bych potřeboval. Tady uděláme bazén, hele, tady vedle univerzity, to bude areál tady. Jo, paráda, máme tady plavečák. Super, super, teda ty vysokoškoláci si žijou, to je hrozný, to je děs. A tady ještě něco uděláme, tady musíme něco udělat, protože tady je to katastrofální. A tady to asi taky vylepšíme. Tady bychom mohli dát tenisový kurty, ne? Co vy na to? By mohli hrát. Tady uděláme tu japonskou zahradu. Tady uděláme tenisový kurty. Tak, pizzo. Jak nemáš elektřinu? Co blbneš, nemáš elektřinu? No proto. Máme dost elektřiny, ne? No, tak akorát. A tady teda ještě dáme tu japonskou zahradu. Tady musíme něco dát, to je hrozný. Tam taky něco chybí. Tak, to si lidi užijou. Spokojenost by nám měla stoupnout. Všechny budovy by měly začít postupně upgradeovat. Tady nám teda z toho úplně hoří, to je taky děs. To jsou zajímavý baráky tohle. No upgradeuje to všechno, to leze nahoru zase. Tenisový hřišťátko tady s výhledem teda na... Ale jako není to úplně blbý výhled, co myslíte? Jako zahráli byste si tady tenis? Já teda rozhodně jo. To bude tady jako kráva teda asi, co? Tady si pak zajdete na... finanční novinky teda tady nevím, jako jestli bych věřil tomu jejich finančnictví v takovýmhle podivným baráčku. A jak jsme na tom tady s našima zahradama japonskýma, hele, pejsek tam jde, plave si tam jezírku, no to jako asi není moc zdravý. Dobrý, bazén tady, jo, jeden člověk tady je, kdo si přišel Terry Mason si přišel zaplavat, tady si ještě dobře. To je problém, že ty lidi tam neplavou, no, oni tam prostě jenom tak stojí a tady teda jsou na tribunách, to je dobrý. A fotbalové hřiště tam taky jenom tak postávají. Ale jo, tohle se mi líbí. Začíná se to trošku zlepšovat, začíná to trošku nějak vypadat k světu.
Teda problém je, že jsme měli ten milník 16 000 a ono nám to zase kleslo na 15 900 a něco. Tak to já, no a už to trošku stoupá. No, tady to musíme celý vyřešit tady s touhle nešťastnou situací ohledně té nespokojenosti. Tady zase postavit spoustu kanceláří, obchodů a tak dále. Ve prostřed asi uděláme tady podobný ten parčík, jak je tady. Tady uděláme podobně, tady prostě navážeme silnici takhle dovnitř, uděláme tam nějaký větší park, třeba tam dáme, co to je, to je docela velký, ne? To je malej park. Tohle je park se stromečky, tak tady uděláme takhle park se stromečky třeba. No něco tady vymyslíme, uvidíme, jak to bude fungovat. Každopádně pro tuhle epizodu je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.